Já pokud si vzpomínám a vydal jsem několik těch takových preskonferencích a stejná otázka padala na různé manažéry a majitele, jak by si představovali sezónu nebo co by pro ně byl úspěch a skoro všichni říkají předkolo. Já to trochu změním, já si myslím, že lidé a hlavně sportovci by si měli dávat i největší cíle, takže jedným slovem říkám titul. Všechno záleží na hráčích. Pokud bych řekl něco jiného, to by znamenalo, že si myslím, že naši hráči nejsou tak kvalitní, naši trenéři nejsou tak kvalitní, všichni lidi okolo klubu dělají špatnou práci a to si vůbec nemyslím, takže pro nás jedině titul. Tak možná přistím ke slovu teď trenéra, slyšel si titul, co na to trenér. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže z toho se mi trošku ne, ale samozřejmě, že máme, musíme si klást nejvyšší cíle a pamatuju si velmi dobře tiskovou konferenci před dvěma lety, kdy tady Jaromír veřejně vyhlásil, že budeme hrát playoff a spousta lidí si klepalo na čelo, že Kladno prostě nikdy playoff hrát nebude a my jsme to přesto dokázali, jo. Takže já si myslím, že to je samozřejmě ten nejvyšší cíl, který jsme mohli dostat a budeme se snažit ho splnit. Já jsem sice řekl, že nic jiného než titul nechceme. Je to sice pravda, ale Patý sám říkal, že ta soutěž je tak vyrovnaná, že opravdu může vyhrát kdokoliv z těch 14 mužstev, to samý můžu říct já o NHL, že ta soutěž je tak vyrovnaná, že může vyhrát jakýkoliv mužstvo z 30 mužstev. A nemusíme chodit daleko, můžeme se podívat zrovna na New Jersey Devils, který před dvouma rokama se dostali do finále a málem vyhráli Stanley Cup. Rok na to, minulý rok, se nedostali vůbec do playoff. Takže ta soutěž je tak vyrovnaná, že opravdu jednou můžeš skončit poslední, druhý rok můžeš úplně v klidu vyhrát. Tak,